Ať jsi mudla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Ahoj, já jsem Easy a dneska tě vítám u dalšího dílu Ulovená. Pokud seš u mě na kanále poprvé, tak Ulovená je série videí, kde vždycky ukazuju Harry Potter věcičky, které jsem ulovila za předchozí měsíc. A tentokrát je to teda za červenec. Pokud mě ještě neodebíráš, hoď mi tam odběr a taky like a jdeme na to. Tenhle ten díl bude trošku netradiční, protože si tady společně otevřeme dvě Noble Collection věcičky. Jednu vidíte tady za mnou, když se váže takovej ošklivej příběh, by se dalo říct. A pak tu mám ještě jednu, kterou jsem dostala od Jiříka k narozeninám. Jdeme se ale podívat ještě na věcičky, které jsem ulovila. Tentokrát jich je trošku pomálu, protože jsem si říkala, že k těm Noble Collection věcičkám to bude úplně stačit. Jako první věc, to už jsem slíbila v minulém ulovenu, máme tady popku! Pořídila jsem si z té nové série Pouze jste na silničku. Vypadá nádherně, já jsem si ho tak jako úplně nepořídila, protože jsem ho dostala k narozeninám od ségry. Máme tady takovýhleho krasavce, určitě si ho pamatujete, se záchranným autobusem. Z téhleté série ale ještě můžete ulovit další kousky, jako je Hagrid, Hermiona, Harry a Ron. Golden Trio by přece nemělo chybět. Máme tady i draka Malfoye, takže pokud máte rádi draka nebo Lupina, jděte do toho, já zatím z této série mám pouze, jen a pouze tohodle krasavce. Ale myslím, že to úplně stačí, protože se mi moc líbí, že Funko konečně udělali nějakou další novou postavu. Nehledě na to, že hrozně moc miluju záchranný autobus, mám polštář a postavičky a kasičku a úplně všechno možný. A jo, ten silnička se mi k tomu 100% hodí, i když to byl potom smrtí jed, my víme, ale vypadá dost dobře. Jako další věcička, kterou jsem ulovila, tak mám tady takhle. Vy, co pečete, tak nejspíš budete vědět. Jsou to obaly na muffiny. Máme tady úplně boží, já jsem to ještě neotvírala, takže se na to společně podíváme. Já jsem do toho prostě musela jít. Mně to přišlo úplně skvělý, boží a dokonalý. I když jako muffiny moc nejím a nepeču, ale ty papíry, ty jsem potřebovala. Je tam 24 kousků a máme to vždycky udělaný jako denního věžce. Koukejte na to. Tady je Bellatrix Lestrangeová na plakátu. Myslím si, že na nějakou potrovskou party nebo oslavičku nebo cokoliv jiného to bude naprosto dokonalý. Celkově jich je tam 24 a jsou tam 4 designy. To znamená, že 6, 12, 18, 24 po 6 kouskách vždycky máme nějaký vzor. Vypadá to nádherně. Jo. Pokud pečete, určitě na to mrkněte. Stačí zadat muffin cases a podle mě vám to vyjede, když tam dáte Harry Potter. Vypadá to krásně. Nechte to tam, když už to tam je. A ono se kolikrát ty věci vždycky hodí. Já se vždycky tak jednou, dvakrát do roka zblázním a něco upeču, i když to teda nedopadne úplně nejlíp, ale občas to vypadá na oko dobře. Ale nedá se to jíst. Nedá. Jsem špatná kuchařka a nestydím se za to. Pak jsem ještě ulovila takovouhle krásnou postavičku Rona Weasleyho. Bohužel má ulomenou hůlku. Na to jsem teda přišla, až když jsem měla postavičku v ruce. Nic se ale neděje, i tak si myslím, že vypadá hezky, je takovej hodně roztomilej, takže třeba do nějakého květináče ke kytce se 100% bude hodit. Jo, je roztomilej, takže proč ne? Přežijeme to. Krasavec. Poslední věcička předtím, než se podíváme na Noble Collection. Ten dobísek je prostě krásný. A já už se těším. Jo, těším se na Vánoce, až bude zima, protože vidíte tady, že za chvilku vypadám bez šíleně, je milion stupňů, ještě na mě tady svítí softbox, jo, chytrá Easy. Ale těším se na Vánoce, jo, až ho dám pěkně na stromeček, doufám, že tentokrát budu mít ten stromeček hezčí než minulý rok, protože jestli jste viděli moje videa, tak to bylo takový koště, ale zachráněný koště, no, to je jedno. Za půl roku máme tady Vánoce. Takže dobísek vypadá nádherně, líbí se mi, jak má do detailu udělanou tu tvář. Nádherné, nádherné. Takže krasavec. A jak jsem slíbila, jdeme na to. Jirka mi tentokrát k narozeninám dal Noble Collection. Vy, co jste viděli video,
z koncertu Eda Sheerana, na kterém jsme společně byli, tak asi víte, co v tom je. A já se na tu věcičku jdu tady s váma podívat teprve podruhé od té doby, co jsem ji rozbalovala v autě. Takže... já jsem to tam nějakým způsobem divně přilepila. A teď mi to nejde vytáhnout. Dobrý. Ta, máme to tady. Musím říct, že i když jsem byla nadšená, i když to z toho videa tolik jako nepůsobí, tak jsem byla opravdu nadšená, že mám další Noble Collection věc, ale na druhou stranu jsem nebyla nadšená, protože vím, kolik tyhle ty věci stojí. Úplně nehorázný prachy. Když chcete, mrkněte se na Google. A na druhou stranu jsem si říkala, proč mi to kupuješ, když sám prostě by si mohl pořídit něco pro sebe. Ale děkuju moc, děkuju. Jako děkuju, ale jsem asi ten typ člověka, který raději ty dárky dává, než dostává. Můžete mi určitě dolů do komentářů napsat, jaký typ člověka jste. Raději dáváte dárky nebo raději dostáváte? Ani jedno není nic špatného. Kdyby nebyla ani jedna varianta, tak by to bylo špatný samozřejmě. Protože kdybych já jenom dávala a těm lidem se to nelíbilo a taky by rádi dávali, to by to taky bylo špatný. No, jdeme se na to mrknout. Máme to v této černé rakvičce, by se dalo říct. Vypadá to velice zajímavě. Trošku mi to teda připomíná místo, kde potom odpočíval Albus Brumbál. Velice zajímavé. Takže ze spod zase klasika Harry Potter. Zase ty nádherné nožičky, které vám neodřou policii a nebude vám to stát úplně na tom plastu. Nevím, z čeho to přesně je. To nebude dřevo. A jdeme na to! No, vypadá to trošku jako upírská odpočívárna, ale musím říct, že je to krásné. Vy už jste určitě poznali, že se jedná o dýku Bellatrix Lestrangeový. Ano, tou, co uvedla do stavu nežití Dobbyho. Já ji teda vytáhnu. Nádherné. Dobře, samo se to zavřelo. Wow. Tak to je naprosto nádherný kousek. Doufám, že se zaostří. Koukejte na ty detaily. Krásný. Z druhé strany je úplně stejná. Mrkám na to úplně stejně jako vy. Ty detaily jsou opravdu nádherný. Wow. Krásný kousek. To bych normálně chtěla vidět ten fake, který různě prodávají, protože vím, že těch fakeů je víc než dost. Já to ani pořádně neumím držet, jak se to drží vlastně. Takhle asi ne, co? Takže možná nějak takhle to po něm vrhli. Nádherný. Opravdu je moc krásná. Kdybyste neviděli, co jsou Noble Collection věcičky, tak to jsou věcičky, které by měly být přesně repliky z filmů. Ještě jednou zavotříme. Nádherný. To ostří je opravdu krásný, je teda klasicky tupá, není to žádná zbraň nebo něco podobného. Je to opravdu replika z filmu a můžete si ji vystavit. Za mnou se tady nachází spousta už věciček z Harry Potter filmu. Mám jednu z největších sbírek asi na Československu. Opravdu hodně věciček, opravdu hodně. Pokud mi nevěříte, můžete mrknout na Ulovena, protože tohle už je nějaký 75. díl a teď si vezměte, že každý měsíc ukazuju třeba 7 až 15 věcí, no 75 dílů, hrozný číslo to dává. Šílený číslo to dává. Nádherná. Takže Jiříku ještě moc krát jednou děkuju. Minulý rok jsem totiž od něj dostala tady to pero Dolores Umbridgeový. Je to šílenec. Já děkuju moc krát, že mě zásobuješ tady těma věcičkama, ale já budu mnohem radši, když si pořídíš něco pro sebe. Něco krásného, božího, anebo vyrazíš tam třeba do zahraničí. Udělá mi to obrovskou radost. Obrovskou radost, jo. Tak, ale děkuju. Já bych si to stejně pořídila sama, znám se. Mám tady Noble Collection. Tak.
Dobrý. Ora, to byla jenom masožravka. Pojď sem. Jenom masožravka. To používám na focení. Jsou to láčky masožravek. Nejspíš ji možná poznáváte, protože Nymphadora tonxová má právě takovouhle hůlku podobnou s tímhle motivem. A používám to na focení, protože jsem měla kdysi obrovskou masožravku, jmenovala se Poppy, a tak trochu to se mnou nezvládla. Jo, stává se. Tak jo, mám tady takovýhle obrovský balíček a vy teďkon běžte hádat do komentářů, co se v tom skrývá. Máte na to 5 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Napsali jste to tam? Pokud ne, hoďte mi tam aspoň like. Děkuju. Tak, k tejtý věcičce se váže příběh. Takhle mi to tady zabalený už leží dlouho. No, pár týdnů, možná měsíců to teďkon už bude. A je to kvůli tomu, že se hrozně bojím to otevřít. Je to teda Noble Collection věcička, kterou jsem si koupila od sebe pro sebe. Koukala jsem na ní už hrozně dlouho a někdy na začátku roku mám takový pocit, tak jsem si řekla, že si udělám radost a že si ji pořídím. Objednala jsem si ji, dorazila a když jsem ji otevřela, aniž bych jako věděla, že s tím bude nějaký problém, tak jsem to otevřela bez videa. A když jsem to viděla, tak jsem byla lehce v šoku. Bylo to rozbitý, hodně rozbitý. Na někoho asi málo, na mě to bylo dost, nehledě na to, že kousek chyběl. Rovnou vám teda vykecám, o co jde, abych teda řekla, o co šlo. Mám v tomhle balíku Luciusovu hůl. Jestli víte přesně, jak vypadá Luciusova hůl, tady vám ji ukážu. Ano, je to tady ta nádherná kráska. Tak jak má ten had hlavičku, tak oba ty zoubky byly vypadlý. Teda jeden byl vypadlej a ten druhej tam vůbec nebyl. Byla jsem lehce v šoku, protože Noble Collection věc stojí už pár tisíc korun a vy si říkáte, bylo by fajn, kdyby to někdo zkontroloval, než to pošle, jestli je to úplně OK. Tohle úplně OK nebylo. Takže jsem hned psala tomu e-shopu, že mi to přišlo rozbitý a že buď požaduju nějakou náhradu, nebo to prostě vrátím a chci vrátit peníze. A v tu chvíli začaly obrovské tahanice, problémy, všechno možné. Nakonec jsem to vrátila, protože jsem na to samozřejmě měla právo do 14 dnů. Vrátila jsem to a řekla jsem si, že už s nima nechci mít absolutně nic společného. No a pak jsem šla a objednala jsem si jí někde jinde. Jenže jsem se natolik bála, že dávno 14-denní lhůta je pryč, už zatraceně dlouho je pryč. Neustále jsem to psala Jiříkovi, že mám doma prostě tady tu věc a ještě jsem ji neotevřela, protože jsem se bála, že je to malér. Tak se jdeme na to společně podívat a já doufám, že všechno bude v pořádku, protože absolutně netuším, co bych s tím dělala. A hlavně doufám, že tam ta věc je správná. Jdeme na to, držte palce. Já si jdu pro nůžky. Nebelvírské nůžky v akci. Ne jako, že byly v akci, že by tak stály, ale že teď jdou do akce. Ale zatím to vypadá dobře. Jo, je to Noble Collection krabice. No jestli s tím bude nějaký malér, tak jsem sama proti sobě. Takže doufám, že ne. Dobrý, Noble Collection krabice, autentická. Oh. Tady je ta krabice, která lehce splácla. To zvládnem. Držte palce, prosím. Držte palce. To je dobrý. Uf.
máme tady teda klasický plast, který známe z Noble Collection. A my si tady otevřeme konečně tu krásku, na kterou čekám. Jiu, teď jsem ten plast kuchla. Nenechte se mýlit, ta krabice předtím vypadala taky úplně stejně, akorát pak už to nebylo dobrý, když jsem to vytáhla. Jdeme úplně na to nejdůležitější. A ta je tak krásná. Jsou tam, dámy a pánové, a držej, oni držej, takže koukejte na to. Wow, to je nádherný. A jsou tam oba, mám radost. Wow, a je to tak strašně těžký, ale úplně šíleně moc, ale padne do ruky. Máme tady teda jenom hůlku. To by bylo asi divný, co? Kdyby v té obrovské krabici byla jenom hůlka. Ale ta další část se nachází tady. Jdeme na to. Koukejte. Takže takováhle krasavice, je to opravdu dlouhatánský. A tam stačí teďkon tady do toho na konci tu hůlku zapíchnout a máme pěknou hůl. Wow, doufám, že tam drží, jo? Nějakým způsobem, jo? Takže teďkon už máme Luciusovu dlouhatánskou hůl. Wow. Krasavice. Absolutně netuším, jestli to spíš nebudu mít vystavený pouze jako hůlku, protože to tak vypadá líp, a nebo to kompletně celý pověsím i s tou holí. Teď si jenom představte, až někam půjdete s tou holí a našlo vás nějaký mudla a vy jenom vytáhnete ladně tu hůlku Imperio. A on udělá naprosto cokoliv, co budete chtít. To je krásný. Takže ještě jednou, jak vypadá nádherně. Jo, ty zelený oči jsou naprosto grandiozní. Hlavně má zuby. Jo, mám radost. A jsem ráda, že všechno v pořádku a že už to nemusím řešit. A no, tak doufám, že je to v pořádku. Tady je to nějak divně zakončený, ale já doufám, že jo, to bude dobrý, všechno bude dobrý. Ale nebudu v tom hledat už žádný chyby, protože takhle vypadá naprosto nádherně. Já vám teda moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Bylo to takový nádherný unboxingový uloveno. Já mám takový ráda, hrozně moc ráda, ale tady to je krásná. A ta dýka od Jiříka, i ta popka, i ta vánoční ozdobička, naprosto všechno. A miluju všechny věcičky Harryho Pottera. Na sobě mám dokonce nový tričko s mlokem skamandrem, ale to vám teď už ani ukazovat nebudu, protože je absolutně spocený, takže je to zbytečný. Ale tady ty věcičky jsou opravdu moc krásný. Můžete mi určitě dole do komentářů napsat, jestli jste správně hádali, že se bude jednat o Luciusovu hůl, protože věřím tomu, že se tam asi objeví i Hagridův deštník. No, ten je další na seznamu, takže uvidíme. Trošku mě štve, že u toho Hagridova deštníku není květovaný, jak to bylo v knihách, ale udělali pouze růžovej. To je jedno, to nevadí, ale věřím tomu, že tady asi už se nikam nedá dát, ale do jiného prostoru. Proč ne? Já vám moc krát děkuji, že jste se dneska dívali na video, já mám hroznou radost, že mám nový věcičky. Mám vás moc ráda, házejte lajky, komentujte a odebírejte. Zatrhněte mi tam prosím ten zvoneček, aby vám neutíkala další videa. A podívejte se určitě i na předešlá videa, která vám třeba možná unikly. Mějte se moc krásně a užívejte léto.